Vítejte u nového videa, dneska se podíváme na gang Valentinos. Dost rychle se blížíme 2000 odběratelům, až toho dosáhneme, tak udělám soutěž o herní merch. Už jsem jednu soutěž dělal, tak to chci zopakovat. Takže jestli ještě nemáš odběr, tak ho prosím tě dej. Pokud se ti bude video líbit, tak dej i like. A my jdeme na ty Valentinos. Valentinos je gang, který se věnuje pouze svádění těch nejatraktivnějších žen v Night City. Čím více je ta žena nedosažitelná, tím atraktivnější je to pro tento gang terč. To znamená, že tento gang představuje nebezpečí pouze pro manželé a pro přítele těch nejatraktivnějších žen ve městě. Ve hře je Valentinos jeden z největších gangů, obývají převážně oblast Haywood, a strašně si váží cti, spravedlnosti a takového bratrství. Valentinos jsou proslulí svými večírky, svými pouličními závody a jsou proslulí tím, že brutálně chlastají. Tento gang má strašně rád tetování, to znamená, že je uvidíte opravdu s tetováním úplně všude a milují barevné oblečení a zlaté zbraně. Mezi cyberware, který používají, jsou například reflexní boostry, a nebo nějaké kovové nebo stříbrné končetiny. Většina členů tady toho gangu jsou mexického původu, ale jsou vítány i jiné rasy a jiné etnické skupiny. Gang má smysl pro takové společné dědictví a představují nebo tvoří takovou jednu velkou rodinu. Komunita sama sebe chrání před ostatními gangy a před NCPD. A na oplátku vlastně ty Valentinos chrání celé své sousedství. Z těchto důvodů je zrada v tom gangu nejhorším zločinem a je opravdu trestána brutální smrtí. Na druhou stranu členové gangu, kteří zemřou v boji třeba s policií nebo s ostatními gangy, tak jsou často připomínáni jako svatí nebo jako mučedníci, až jsou třeba zobrazovány na nějakých malbách, v jejich klubech a tak dále. Valentinos vlastní hrozně moc podniků, jako jsou restaurace, obchody s auty a noční kluby, ale také provozují Braindance studia, sázkové kanceláře a některé stavební společnosti, mají toho fakt hodně. Jejich hlavním zdrojem příjmu je pašování zbraní, kradeže automobilů, obchodování s drogami, prostituce či nelegální tuning zbraní a vozidel. Tak jo, tohle bylo všechno o gangu Valentinos, bohužel víc toho tady nemám. Pokud se ti video líbilo, tak tam dej ten like, like strašně pomůže, to video se dostane k více lidem, když ten like dáš. Pokud ještě nemáš odběr, tak ho prosím tě dej, útočíme na 2000 odběratelů, což je fakt super. Až to pokoříme, tak udělám nějakou soutěž o herní merch. Děkuju moc krát za shlédnutí a doufám, že se uvidíme u dalšího videa.